14. září 2010 bylo náměstí v Hostinném předáno stavební firmě Obis z Nové Paky, která zde zahájila rekonstrukci centrální plochy. Hned o den později, tedy 15. září, se rypadlo poprvé zarylo do původního povrchu náměstí. O tom jsme vás již informovali v předešlých reportážích a s kamerou jsme sledovali i další proměnu povrchu, který zde byl položen před více než 50 lety. Původní kombinace žulových kostek a asfaltu bude postupně nahrazena žulovými kostkami dvou velikostí. Ty větší vytvoří rastr podle původní předlohy a ty menší pak zaplní prostor uvnitř. Náměstí bude správně vyspádováno a povrch bude i více prodyšný, takže by se při dešti neměly tvořit kaluže. Počasí stavebním pracem přálo a tak se dláždilo i o sobotách a nedělích. Celá rekonstrukce je financována městem Hostinné. Letos byla naplánována oprava zhruba jedné poloviny plochy a druhá polovina bude dokončena na jaře příštího roku. Firma Obis garantuje, že veškeré práce budou dokončeny alespoň měsíc před letní porciunkulí. We'll be right back.
Ale i první část nové plochy náměstí má již za sebou zatěžkávací zkoušku v podobě pátých českých řemeslných trhů pod Obry. Zkouška proběhla úspěšně a nyní již náměstí zdobí vánoční strom, který upozorňuje na to, že vánoční svátky se již opravdu kvapem blíží.